Líšo. OK. Pracujete alebo študujete? Taky tak. A keď pracujete, tak kde? Nemusíte hovoriť pravdu, doma. Môžete. Doma. Ste na materskej? Už ne. Dobre, a čo študujete? Dálkové. To je dobré. OK. To si musíte znáť aj školy, vedľa. Ako máte obľúbenú farbu? Farbu? Modrou. Modrou, dobré. Nejaké miesto na planete Zem, kam by ste raz chceli ísť, niečo vysnívané, také, že Chomutov. No. Niečo, hocičo. Paríž. Aha, dobré, to je pekné mesto. OK, máte priateľa? Manžela. A spokojná všetko, OK? Ste si istá? Určite. Je tady? Len, že vám to nechcete povedať, ste si istá? 100%. OK, dobre, manžel sa ako volá? Tomáš. Dobre. Čo by som sa vás ešte také spýtal? Kto vyhrá čo do prezidentskou voľby? Neviem. Bohužiaľ, nie. OK. Dobre, myslím si, že máme dostatok informácií od vás, Radko. Chalani musia po jednom prísť k vám, že máte fakt geniálne čizmy. Vyznať vám lásku. Majú to ale trošku skomplikované, pretože všetko to musí byť vo veršoch. Musí sa to rímovať, hej? A môže to byť krátke, dlhé, to je na nich samozrejme. Takže ako to urobia, každopádne bude to venované vám. Mne sa páči, začína sa hra Vyznanie lásky pre Radku práve teraz. Miláčku, lásko, teď tě teprve poznávám, jsi to ty. Trochu mě zmátlo, protože naposledy si na sobě měla jen ty boty. Potkal jsem Radku v Lišově, co studuje obchodní školu dálkově. Koupil jsem ti nové boty na nohy. I přes ten dárek Tomáš nemá parohy. Radko, vím, že tvá oblíbená barva je modrá a přesně stejný nádech mají ty věci, co jsi mi bičem udělala na zádech. Radko z Líšova, to, co jsi mi teď řekla, tak se slušná holka nechová. Vždyť ty víš, že bychom si mohli být blízcí, jak dva hlemíždi, topoly nebo řízci. Se strašně omlouvám, jo, ale při této týře vždycky já ne, ale že mě totiž napadají půle, tady vzadu budu na tý žile, jako abych to nějak hodil někam, a mě furt napadají jenom prostě. Nevím proč, jo, modrá, dobrá. Hrajte, kluci, mě napadají fakt jenom takovýhle, jako... Tak tě inspirovali, jestli můžu. Můžu? No. Je to, že jsi mě inspiroval. Máš ráda modrou barvu, já tě ho tam narvu, ale to je... Stačí! Ďakujem veľmi pekne, ja som taký veľmi pekne. Ja
se omlouvám, nevím, co. Ospravedlňujeme se. Čau.